tě u nového videa. Dneska jsme si pro tebe připravili video o mém daily autě, které je Mercedes-Benz A35 AMG, které mám ve spolupráci s Centrem Moravia Sever. Už ho mám zhruba 3 měsíce a rozhodli jsme se, že pro vás natočíme uživatelské video, což znamená, že natočíme video o tom, jak to vnímám jako uživatel to auto, a než vám tady budeme vykládat, kolik litrů má kufr a jaké tam jsou velikosti, šířka karoserie a takové věci. To si můžete dohledat kdykoliv na internetu. Já vám to auto chci ukázat z pohledu toho, že ho 3 měsíce používám. Jezdím s tím na hraní, jezdím s tím na schůzky a to auto nemé využívám, takže chci vám to prostě natočit trošičku jinak, než to točí všichni ostatní. Takže nebudem to dál protahovat a jdeme na to. Protože jsme se rozhodli s Jiříkem, že nechcem natočit úplně 48-minutové video o tom, že vám bude popisovat kompletně celé auto, tak jsme se rozhodli, že to rozdělíme do několika pasáží, a nebo do několika dílů, a dneska se podíváme na interiér, na nějaké funkce, co tu jsou, vyzkoušíme si nějaké funkce a v dalším díle si ukážeme jízdní vlastnosti, ukážeme si, jak to auto vypadá zvenku a jaké má systémy, které mu napomáhají, které jsou zabavné, jak si tohle auto prostě pořádně užít. Jako první, když si sednete do interiéru, já mám keyless go systém, takže klíček si tady odložím a uvítá vás na celém displeji, který je úplně podle mě největší vychytávkou Ačka nebo 3DA, protože to vypadá mega futuristicky a skvěle. Je to vlastně přes půlku palubovky je velký displej a na tom vás uvítá agresivní přední maska, k tomu rozsvícené pozičky a načte vám na pravé straně toho displeje, vám načte v tuhle chvíli třeba dobrý večer, je tolik a tolik hodin, tolik a tolik stupňů a načtou ti tam profily, protože oni počítali s tím, že samozřejmě tohle auto může využívat víc lidí, k tomu se dostaneme, jaké to jsou i další funkce, a ty si tady vlastně načteš svůj profil, takže ty si ty vlastně jak na počítači, pokud máte třeba počítač notebook s někým, tak si tam načtete třeba, já nevím, svůj profil, segry profil a tak. Takže vy si tady načtete svůj profil toho auta a ono se vám celé tak zase nastaví tak, jak jste ho měli, nebo tak, jak jste zvykli s ním jezdit. Co je úplně nejlepší a co se mi líbí na Mercedesu, že strašně myslí na feeling toho řidiče. Takže vy, když si sednete do toho interiéru, tak vás to celé úplně obklopí a hlavně, když nastartujete, tak se vám rozsvítí kompletně celý interiér a cítíte se jak v nějakém raketoplánu. Jakože ambiente osvětlení samozřejmě není to důležitá věc, ale za mě to úplně skvělá věc. Hlavně třeba v CLAčku to ambiente osvětlení nebylo až tak vychytané, protože tam bylo třeba myslím 4-5 barev, ale tady je těch barev tak 50. Můžete si je různě odstínovat, můžete si měnit vlastně sekce, které svítí a které ne, ale k tomu se všemu dostaneme. Teďka vám o tom řeknu jen takhle zběžně a potom si projdeme každou tu funkci, která mě na tomhle autě baví dopodrobna. Takže aby jsme nepřeskakovali, tak v tomhle modelu, který mám navolený od pana Kováče, je interiér rozdělený tak, je tady taková perforovaná koženka a nahoře jenom je prošívaná, nevím, jestli to je kůže nebo koženka, těžko říct, a do toho je to ty panely vlastně ty co jsou mezi tím, a tady na dveřích tak jsou takové nějaké perforované ale asi broušený hliník nebo něco takového, a do toho je to celé namíchané s černým leskem, takže kolem větráku všude černý lesk. Není to úplně praktické, nebudem s ní znalhávat, ale jsem na to připraven. Tenhle kapesník nám úplně na smlkání, ale spíš na to, abych třeba v dlouhých chvílích tady seděl a ten interiér si tak pěkně leštil. Protože ta černá fakt není úplně praktická, ale je prostě nádherná. Takže když si koupíte Mercedes s černým interiérem, poproste, aby vám k tomu dali tenhle krásný, hebký hadříček, abyste si mohli v dlouhých chvílích leštit svůj interiér. Půjdeme teďka z levé strany do středu, do středového panelu a potom na pravou stranu, jo? Takže na levé straně je standardně sklápění a nastavování zrcátek, uzamykání oken, ovládání oken, to je jasné. Potom je tady zamykání, odemykání kompletně celého auta. Jako další je tu věc, kterou já mega využiju s Nelčou, protože Nelča je menší a potřebuje mít sedačku vždycky blíž. Takže já vždycky jsem sedl do auta po ní, když jela někam autem, tak jsem si tam vlastně nesedl, protože jsem tam seděl asi takhle a nevěděl jsem, co mám dělat, a vždycky jsem říkal, Neli, prosím tě, vždycky, když zastavíš, tak tu sedačku odsuň. Tady to není třeba, protože jsou tu 3 paměti a já když přijdu a vidím, že ta sedačka je posunutá moc dopředu, protože v tom jela Nelča, zmáčknu jedničku a sedačka se mi nastaví do té polohy, do které potřebuju. Takže
za mě je to skvělá funkce, která mě extrémně baví. Samozřejmě je tady potom nastavování sedačky, které je ve tvaru sedadla, co se mi mega líbí. A vlastně ty podle toho, kam stlačíš, tak tu část sedadla si upravuješ. Jako další je tu samozřejmě vyhřev sedadel, bez toho by se nedalo žít. Chybí tady trošičku odvětrávání sedadel, vždycky jsme si zapli větrání sedadel a do toho jsme si pořádně natopili, ať to pořádně hoří. Tak možná to není perfektní, ale my jsme říkali, že to je naše finta. Pomalu ale jistě přecházíme na palubku, kde je ovládání světel, parkovačky, na automatiku se zapínají světla, regulace světelnosti budíků a celého interiéru a ruční brzda, která tady bohužel není, takže by si tady mohl dát člověk ručku, anebo měl tady normální ruční brzdu, ale už je to elektronicky. Spíná se tím, že ji stlačíš, povoluje se tím, že ji otáhneš od sebe. Teď se pojďme podívat na podle mě tu nejhezčí část celého auta z interiéru, a to je volant, který je vlastně v AMG úpravě. Je nádherně tvarovaný, je různě prošívaný. Dělá se i ve variantě semiše, ale bohužel semiš se nedělá ve variantě s tady těma displejema, které se za chvíličku ukážem. Takže nakonec jsem nevolil semišový, protože ty displeje jsem tam prostě potřeboval. Ukážem si proč, ukážem si v čem jsou dobré. Díky vlastně skvělému ovládání toho volantu nevyužíváš ve své podstatě potenciál tady toho spodního kastlíku, protože všechno ovládáš kompletně přes volant. Takže pojďme se na to podívat. Úplně první jsou tady padla, které krásně sedí do rukou, takže jenom si buď to držíš volant pevně v rukou, anebo si natáhneš ruce a obejmeš krásně ty padla, tady si můžeš řadit sám. Obrovskou výhodou, co extrémně cením na A35 AMG, je to, že pokud se chceš projet a chceš si řadit padlama, tak v běžných automatech jedeš a když se dostaneš do omezovače, tak ti to samo přeřadí. Tady to tak neexistuje. Tady si zapneš mod manuál, řeknu to blbě, ale klepe to omez. Takže jedeš prostě, dostaneš se do omezovače, normálně to točí v omezovači, přeřadíš a jedeš dál. Samozřejmě v tom omezovači už to auto nemá takový výkon, ono ti to ukazuje přesně, kdy máš řadit, aby to bylo co nejideálnější. Všecko si to dneska ukážem. Co je úplně nejlepší na tom volantu je to, že ty nemusíš šahat vůbec na nic v interiéru a ovládáš si kompletně celé auto. Protože ty vlastně jenom natáhneš palce a máš tady dva touchpady, díky kterým si můžeš regulovat levým palcem si reguluješ levou část, pravým palcem si reguluješ pravou část. Je tady potom samozřejmě tlačítko zpět, kde ti to nahodí menu. Když se dostaneme do toho menu, tak tu máme vlastně na výběr asistenty, takže úprava všech asistentů, které si někdy ukážem v dalším videu, nebudu vám ukazovat, co tam všecko dneska je. Dneska si ukážem jednu jízdní vlastnost, která je mega zajímavá a skvělá, ale ty další si ukážem v dalším videu. Potom tady je samozřejmě telefon, který se automaticky páruje, pokud máte zaplý Bluetooth, přijdete, všechno je nastavené, Spotify se pustí, kompletně se skopujou kontakty, to si myslím, že je v dnešní době úplně standard. Navigace, AMG Performance, tam si vlastně kontroluješ kompletně údaje o tom autě, boost, teplotu oleje, teplotu převodovky, potom tady máme kilowaty, newtonmetry, nastavení toho auta, jak je nastavené, přetížení v G-čkách. Potom je tady jízda, kde samozřejmě vidíš spotřebu, ujete kilometry, můžeš nastavit rychlost, ukazuje ti to, jak ekonomicky jedeš, kolik si ušetřil kilometrů. Jako další je tu rádio, média, tam máš buď to tam máš slot na kartu, anebo je tam připojený telefon. Vzhled a zobrazení, to je úplně dokonalá věc, která mě extrémně baví. A jako poslední tady máme služby. Tam je tuším, jo, tady je hlášení chyb, pneumatiky, Assistant Plus, chladící kapalina, hladina motorového oleje, info o spotřebě. Jako další na té levé části máme tempomat, který je adaptivní, to znamená, že si sám přidává a ubírá podle toho, jestli je před ním nějaký objekt. Zase si to ukážeme v dalším videu při jízdních vlastnostech. Ale zrovna dneska nelčela do Brna a volala mi, že je úplně nadšená z toho auta, protože ono to upravuje i rychlost podle značek. Že pokud tam je 90, to auto zpomalí na 90. Pokud je tam 130, to auto zrychlí na 130. Pokud je tam 40, to auto zpomalí na 40. Navíc je tady držení v jízdních pruzích. To znamená, že ve své podstatě jednoduše řečeno, držíš jenom volant a to auto řídí samo. Samozřejmě já tomu úplně nevěřím a radši vždycky ten volant držím bezpečně a hlídám si, kam to auto jede. Ale mohli bychom někdy vyzkoušet, co to dokáže, co Jiříku? Sedneme si tady spolu, rozjedeme se třeba na
málo radši. Na 50 a necháme ten, musíme aj vymyslet, jak ten volant odrbem a necháme to jet samu. Teď stačí, když tady závaží a eskápá s koutenem. To by mohlo asi jít, no. Jako v Tesle to takhle dělali. Fakt? Ne. Dobře, ale to bychom mohli někdy vyzkoušet na nějakém letišti nebo někde, když tam nejsou čáry, takže uvidíme, nějak to vyzkoušíme. Plus si tady ještě upravujete vzdálenost od vozidla nebo od nějakého toho objektu, ale já to vždycky nechám na maximum, ať tam je co nejvyšší rozestup. Takže to je k levé části, k levému palci. Na pravé části ovládáte zase pravou stranu toho displeje a tady na pravé části pomocí toho touchpadu máte telefon, navigaci, rádio, média, komfort, drag race, AMG performance, aplikace a store a nastavení auta. Tak je tady komfort. V komfortu jsou sedačky, které si za chvíli ukážem. Ty sedačky jsou úplně dokonalé a nejlepší. Nejsou samozřejmě úplně super pohodlné, protože jsou to spíš trošku z kořepiny, ale vždycky úplně všechny fascinuje, jak si tady upravuješ na displeji bočnice sedadla, takže ty si tu sedačku můžeš uzavřít pěkně, aby tě fakt držela. Bederní opěrky a nebo si můžeš dát kinetiku sedadla, co jsem úplně nepochopil, ale je to podle mě něco jako masáž, že jako ti to uvolní tělo a prostě nejsi tolik unavený. Možná to tak je, možná ne, ale já to tak vnímám. A potom je tady samozřejmě ambiente osvětlení, které je velmi nepotřebná věc, jak už jsem říkal, ale je to skvělé. Je tady spousta různých módů, které jsou dvoubarevné. Já nejradši mám ten Red Moon, potom je tu Fire Red, Down Blue, Sound Yellow, Jungle Green, je tady toho fakt strašně moc. Pokud nechceš více barevné, tak si jenom překlikneš a máš tady RGB kolo, ve kterém si roluješ a nastavíš si barvu přesně jak chceš. Takže ambiente osvětlení je dokonale vychytané. Hlavně to ambiente osvětlení je úplně všude a můžeš si ty prvky různě upravovat, což je úplně super, že si můžeš zapnout třeba vrchní linku, spodní linku. Hlavně tady svítí i ty náfuky toho topení, takže prostě to auto má úplně jiný vibe. Hlavně v noci, to je úplně dokonale. To si ukážem, jak pojedem, půjdem se projet a ukážem si, jak to vypadá. Co mě třeba super baví, když zesiluješ topení, tak ten odfuk, který zvyšuje tu teplotu, tak se zbarví do červena. Je to úplný detail, který není potřeba, ale tomu řidiči to zase nabudí úplně ten vibe a udělá mu to prostě hroznou radost. Což je super a jsem strašně rád, že Mercedes myslí na takové detaily. Drag race. Je to skvělá věc. Já vám tuhle věc ukážu jenom zběžně, protože si ji ukážem potom v praxi. Možná pojedeme nějaký okruh, možná si nějaký okruh vytvoříme. Můžeš si nastavit svoji vlastní trasu, nemusíš jenom na okruh a můžeš si potom měřit telemetrii, zrychlení, přetížení v těch zatáčkách a prostě kompletně si to všechno analyzuješ a potom se do historie můžeš podívat, jak se třeba zlepšilo za půl roku nebo jaký je rozdíl mezi tím, když jezdíš na mokru, nebo na suchu, nebo na sněhu, nebo na námraze. Funguje to skvěle, my jsme to zkoušeli kdysi na Stirlingu a je to úplně dokonalá věc. Dneska si neukážem drag race, ale ukážem si drag race, což je vlastně launch control, který tady v tom autě je a funguje úplně skvěle a úplně moc mě baví, protože je tady uživatelsky úplně jednoduchý nastavit. Ale prostě chlapům, kteří cítí jako kluci, tak to vždycky udělá radost a udělá jim to úsměv na obličeji. Jako další tady máme AMG Performance, který si zase trošku ukážeme jenom okrajově, protože vám to potom všechno ukážu během té jízdy, jak to funguje a jak se to nastavuje. Je tady nastavení vozidla, vidíš tady zátěž tlumičů, namáhání náprav, točivý moment motoru, výkon motoru, teplotu oleje, teplotu převodovky a samozřejmě spotřebu, která tě přitom, když se jdeš projet, tak tě úplně nezajímá. Možná se spousta z vás ptá, jaká je spotřeba u AMGčka. 35 je dokonalá v tom, že je to něco mezi daily autem, které je dobré do města a na ježdění, a mezi sportákem. Protože já už jsem to sám testoval a oni udávají zhruba 7,5 litru, když jezdíš jako eko, slušně. Já teďka jezdím na zimákách, takže jezdím tak 7-8, ale furt je to skvělá spotřeba. Já mám teďka průměrně 8,7 litru, což není vůbec špatné, protože když jsou třeba nějaké pěkné rovinky, tak si přepínám na Sport Plus a jakože fakt jedu a zase potom samozřejmě dávám komfort. Takže jako ten střed, i kdyby byl 9 litrů, tak je to pořád skvělé na to, že to je polosporták. Jako další jsou tady aplikace. Buď to, jak říkám, můžete to ovládat tady tím touchpadem, nebo pravá strana
toho monitoru je dotyková, takže ty si na ní klikneš. Nedoporučuju to úplně, protože ve chvíli, kdy na to klikáš, musíš vytáhnout zase hadřík a utřít to. Takže není to úplně správná volba, lepší je to podle mě ovládat na tom touchpadu. V aplikacích najdeš prohlížeč, smartphone, hotely, kavárny, jídlo. Upřímně, v životě jsem nikdy tu aplikaci nevyužil. Nikdy. Nepotřebuju to. Store, ten jsem asi taky ani nikdy neotevřel. Obsah se načítá, takže předpokládám, že to je přes internet. Nejspíš tam budou nějaké služby navíc. Zase nikdy jsem to nevyužil, takže je tady digitální rádio a in-car office. Absolutně netuším, co to je, protože jsem to v životě jsem to nevyužil. In-car office, vyřiďte své povinnosti ve vozidle pomocí kancelářských řešení. Za 500 korun. Nerušený příjem všech oblíbených rozhlasových stanic. To ve vašem voze Mercedes-Benz umožňuje digitální radiopřijímač. 5100 korun. Koupíš mi tady říku? Ne? Nikdy jsem tohle nevyužil, takže nedokážu o tom nic říct. A ani jsem to nepotřeboval k životu v tomhle autě. Potom tady máme nastavení, tady je rychlý přístup, takže úpravy různých asistentů, asistenty samostatně, kamera parkování, která tady je skvělá, ukážem si ji, než se budeme rozjíždět, asistent dopravního značení, to je to, o čem jsem mluvil, že to ukazuje značky, ono je to čte a vlastně promítat je to přímo na displeji před tebe. Asistent jízdních pruhů, to jsme si říkali. Aktivní brzdový asistent. Potom tady je vozidlo, omezení zimní pneu, nevyužívám absolutně. Akustický signál zamknutí. Někteří mi říkají, proč to auto troubí, když ho zamkneš? Je to skvělá věc, protože když přijdu domů večer a nejsem si jistý, že jsem zamkl auto, tak abych nemusel chodit ven a kontrolovat to, nebo proč už tam nevidím, že tma. Zmáčknu ovladač, auto zatroubí, vím, že je zamčené, všechny dveře jsou zamčené, okna jsou zavřené a jsem prostě safe. Automatické sklopení zrcátek, to beru jako samozřejmost. Co jsem teďka pochytil a když jsem jel, tak jsem jel tady ke garáži. Šli tam jako lidi okolo cesty a na mě vyskočil upozornění. Dávejte pozor, je tady jako hodně chodců. Což mě jako mega překvapilo a za mě je to super, super funkce. Trošku jsem zapomněl při popisování volantu na dva displeje, které jsou na volantu a ty využívám podle mě úplně nejvíc z celého vozidla. A to kvůli tomu, že na levé straně si navolíš tuhost podvozku, převodovku, start-stop systém a potom protiproklus, který vypínám většinou a potom si to potvrdíš čudlíkem. Hrozně se mi líbí, že Mercedes už změnil ten vibe těch středových panelů, kdy tam bylo to vlastně staré oldschoolové tlačítkové jakože čísla jako telefon. A úplně to zminimalizoval v Ačku, je to fakt malinkaté, intuitivní a decentní, prostě je to fakt skvělé. Je tady ovládání teploty, menu k nastavení vlastně ofuku, potom je tu auto, to znamená, že si nastavíš kompletně nějakou teplotu, všechno si to hlídá, ofuk okna, tlačítko na výstražné světla, ofuk zadního okna, vnitřní okruh, klimatizace a synchronizace, což je vlastně jakoby synchro k tomu, aby teplota na obou stranách toho auta byla úplně stejná. Je tady kastlík, který zase je kompletně celý černý lesklý, vypadá to skvěle, ale jak říkám, je to trošičku nepraktické. Já jsem s tím do toho šel, já jsem to věděl, ale prostě jsem to musel mít. Nevím z jakého důvodu, ale v těch Mercedesech, co jsem měl předtím, nebyl držák napítí. A já jsem z toho byl vždycky úplně nervózní, protože jsem z toho musel dát do dveří, anebo jsem to měl vzadu strčené v těch uchytech pro lidi, co sedí vzadu. Takže já extrémně cením držák napítí, který se dá ještě zvětšovat a zmenšovat. A potom je tady nabíjení telefonu bezdrátové. Já jsem s tím z začátku trošku bojoval, schválně si nám to teďka načte. Já jsem to tam vždycky jako pohodil a nenabíjelo to. Tak jsem se jako radil i s panem Kováčem. Musel jsem přijít na to, že prostě tam ten telefon položíš a zarazíš ho k těm gumičkám a v tu chvíli on za nějakých 5 vteřin zhruba načte a začne se nabíjet. Takže musíš ho fakt položit do určité polohy, aby to fungovalo tak, jak má. Upřímně, já jsem prostě zvyklý nabíjet přes kabel, takže většinou spíš přijdu, dám to na kabel, mám tak vlastně propojený Spotify, pokud ho třeba přes Bluetooth. Takže tu desku nabíjecí až tak nevyužívám. Konečně se dostáváme k tomu touchpadu, který, jak jsem říkal, já ho moc nepoužívám, protože všechno si ovládáš kompletně na volantu, takže ani nenapadne si položit ruku a hledat tady něco pomocí toho touchpadu. Je tady dokonce vlastně přepínání jízdní režimu, které taky nevyužívám, protože mám vlastně přepínání jízdní režimu tady na volantu. Nikdy jsem nezmáčkl ten čudlík tady.
takže ve své podstatě pro mě je tam úplně zbytečný. Potom je tady hvězdička, asistenty nastavení, zvuk, navigace, rádio, média, to používám. A tlačítko telefon jsem v životě nepoužil a zesilování hudby taky ne, protože si ji zesiluju na volantu. Asi je to tam dáno kvůli tomu, že buď to máš nějaký basic volant, kde tyhle věci nejsou a používáš tohle, anebo prostě je to o tom, kam si ten uživatel zvykne dávat tu ruku a kde to chce nastavovat. Konečně se dostáváme k zadní části toho středového panelu. Je tady, jak jsem říkal, manuální nastavení převodovky, to znamená, že na padlech to klepe ten OMS. Vypínání systému, což používám vlastně tady na tom displeji, nepoužívám to tady dole. A tuho stlumiču, kterou zase používám na displeji a ne tady dole. Takže ten středový panel, když to řeknu hloupě, používám jenom na odkládání ruky, když třeba stojím někde. Takže nevyužívám absolutně funkčnosti tady tohohle spodku. Nula. Tak jo, povídání bylo dost, pojďme se teďka konečně projet a ukázat si ještě pár dalších vychytávek za jízdy. Takže konečně jsme to šli projet a pojďme si teďka ukázat pár věcí, které jsou pro řidiče při jízdě dobré a užitečné. Jako první, jak jsem vám říkal, ten displej, to kolečko s těma jízdníma režimama, tak když jedete prostě na komfort, je to podtočené, prostě nemá to nějak extrémně výkon, samozřejmě, když to přišlapneš do půlky, tak to trošičku zrychlí, ale není to prostě žádná agresivní jízda, je to úplně v pohodě a je to komfortní a ekonomické. Potom je tam ještě varianta Snow, jak jsem vám říkal, a ta úplně utlumí kompletně to auto. Můžeme to někdy zkusit, já si myslím, že když je tam ta Snow, tak to bude, ta spotřeba bude úplně nejnižší, ale zase jede to fakt úplně jak bez turba. Takže to je takové, jako jsem důchodce, jdu pro rohlíky, takže nic pro nás. A začínáme komfortem. Když ho prošlapneš hodně, tak si to podřadí, zrychlí to a jede to. Je to super na předjíždění. Potom přepneš do modu sport, co je podstatné, otevřou se ti klapky ve výfuku, což je pro nás super, protože 45 třeba máte tlačítko na otvírání klapek. 35 to nemá a jde to jenom tak, že zařadíš režim sport, anebo pokud chceš, zařadíš režim sport plus a to auto jede úplně agresivně. Ukážem si teďka ten sport. Ten Mercedes slyšíte všechny značky, takže mi to tady pěkně promítá a ukazuje ty značky, které tu jsou, které jsou po cestě tam, kam jedeme. Když si dáme sport, je to mnohem živější po plynu, jo. Drží to ve vyšších otáčkách a pěkně to auto jede, reaguje to úplně jinak. Prostě ta odezva na tom plynu je úplně někde jinde. Potom je tam samozřejmě režim sport plus, který zapneš, uvítá tě tím, že lehce podřadí, podtočí si ten motor, vystřelí z výfuku párkrát, ta odezva toho plynu je teď úplně taková, že zmáčkneš a fakt to jede. Je to agresivní, jakmile pustíš plyn, začne to střílet, je tam meziplyn, je to prostě, v tuhle chvíli je to uživatelsky úplně skvělé a jezdecky taky, protože ti stuhne volant, upraví se ti podvozek na co nejtvrdší a to auto je agresivní. Pěkně si podřazuje, pěkně střílí, odezva na plynu je úplně rychlá, takže je to super. Pokud chci zase a chci si tu jízdu ještě zpříjemnit, tam máme rád to řazení, zapnu si manuální řazení a řadím si sám. Já samozřejmě už mám to auto trošičku zajeté, takže vám můžu ukázat to, co jsem vám říkal, že to klepe ten OMS, ale zkusíme to jenom samozřejmě na chvilku, aby to auto zbytečně netrpělo. Ale vytočím, furt točím. Teď mi to říká, že mám řadit a já to dostanu do omezovače. Takže všechny normální klasické automaty by hned zařadily a jelo by to dál. Tohle to neudělá. Teď to začne blikat, že mám řadit, zařadím a jedu dál. Potom tam se mění ty tematické světy, ukážem si teďka ty tematické světy. Je to vlastně tak, že tady je hlavní menu. Ty vyskroluješ nahoru, vyskroluješ ještě jednou a tady jsou potom oblíbené položky a mezi tím jsou ty tematické světy. Ty tematické světy jsou ve své podstatě pluginy, které jsou nastavené na určité jízdní režimy. Je tady
jízda, hala, standardní, zážitek, závodní trať, anebo si vytvořit vlastní téma, což je super, protože si uživatelsky můžeš udělat, co chceš. A u klasické jízdy, když to na to klikneš, kompletně celé auto se ti nastaví úplně jinak, změní se ti pohled budíku, tady se ti nastaví navigace. Je skvělé, že ty si fakt na těch displejích můžeš nastavit úplně, co chceš. Ty si vlastně pomocí tohohle touchpadu najedeš na úplně levý budík a naroluješ tam, co chceš. Hodiny, spotřebu, najete kilometry, průběh jízdy, Bluetooth, nebo rychlost takhle digitálně. Vyjedeš si na střed, máš tady navigaci, kterou máš i tady, takže můžeš to prostě úplně jakkoliv modulovat. Celé ty displeje můžeš promíchávat mezi sebou, jak chceš, což je úplně skvělé a intuitivní. Jo, zase tady pravý budík, spotřeba, a zase to má trošku jiný vizuál. Přetížení, nastavení motoru s otáčkama, otáčky s boostem a s kilowattama. Jo, takže toho nastavení je tam strašně moc. Potom, když si zvolíš tematický svět, třeba standardní, zase komplet se ti to celé přenastaví, změní se ti ambiente osvětlení, změní se ti display, změní se ti budíky, a budíky zůstaly teďka stejné, aha. Tak budíky nám zůstaly stejné, jinak se ostatní jakoby prostředí změnilo. A samozřejmě, když si dáš závodní trať, tak úplně první, co tě to upozorní, varování, použijte pouze na závodních okruzích. Chápu, protože interiér se ti zbarví do červena, budí to v tobě agresivitu docela dost, otevřou se ti automaticky klapky, upraví se ti podvozek, prostě to auto se ti kompletně samo nachystá na závodní okruh. Máš tady hned nastavený track race, je tady nějakou trasu zajetou, a to jsem zkoušel, jenom jsem testoval. Jo, tady, jo, vidíš tady údaje o motoru, G-force, přetížení, můžeš to tady různě modulovat pěkně. Tady máš tu ujetou trasu, tady máš ty okruhy. Ty si můžeš i tu trať rozselektovat na různé jakoby části a ty si můžeš měřit ještě zvlášť, což je super. Potom je tady drag race, telemetrie, to jsme si všechno ukazovali. A budíky se nám taky přenastavili. Mě třeba docela baví potom ten tematický svět upravit a dát si tam jo, super sportovní, to je ono. A tohle nastavení mě baví úplně nejvíc. Je tady uprostřed rychlost, otáčky, a rychlost ještě tady a otáčky tady, takže je to takové jako hodně future. Tady si nastavíme takhle údaje o motoru a můžeme jet. Máme furt to manuální řazení, takže je úplně cítit, jak kope ta převodovka. Úplně brutálně, to tam normálně sype ty kvalty. Všichni, co se mi v tom vozil a zkoušeli to, tak z toho byli úplně hotoví. Tady když vlastně řadíš, tak se ti rozblikají kompletně budíky, tak ti to ukazuje vlastně, kdy máš přesně řadit. Jo, se rozjedem. Tam načítá ta hodnota. Úplně skvěle, prostě ten vibe z té jízdy, z té agresivní jízdy je úplně prostě dokonalý. A fakt si prostě cítíš tak, že sedíš v nějakém, ne supersportu, ale fakt jako sportovním autě a tu jízdu si jdeš užít. 9,4 litru máme spotřebu a máme to teďka na Sport Plus a je sypem tomu. Takže jako co na to chceš říct? Zkusíme si launch control teďka. Je to mega zábavná věc a funguje to tak, že dáš ten normální režim, vypneš si ESP, dáš brzdu, plyn až na zem, restart. Až se z toho kamera posunula. Čišť. Takže vidíte, že ten launch control kamera vám ukázala sama, je to držák na kameru, který je celý kovový, má několik spon, které se upínají do kovu a stejně to nevydrželo. Ty jsi to nečekal, Jiříku, že? Ne. Já jsem jenom viděl, Jiřík není vidět, ale tak jako možná na té kameře, která se úplně totálně zohla, tak bude vidět. Protože Jiříka to úplně zabralo a úplně to s ním hodilo, takže aspoň máte ten vibe toho, že to je fakt silné. Pojďme si zkusit ten drag race. Je tady několik nastavení, je tady čtvrtmíle, zrychlení nebo brzdění. Nás samozřejmě zajímá zrychlení. Dáme si Jiříku na 50 nebo na 100? Na 50, nemám na 50, docela, no. Máme docela krátkou rovinku.
No, to je historie, to nás nezajímá, protože tam žádnou teďka nemáme. Tak. Nastavíme se asi launch control. My jsme nemuseli ani moc daleko ujet, protože to tam hned skočilo. To jenom potvrdit. Jo, teď nastavíš tady počasí, my jsme měli ne slunečno, ale OK. 1,96 z 0 na 50. To není úplně špatné. Tak jo, já doufám, že tě video s 35 bavilo. Pokud bys chtěl vědět ještě nějaké další informace, klidně to napiš do komentářů pod tohle video a my to zařadíme do dalšího videa, které pro vás připravíme. Tohle je pro dnešní díl úplně všechno. Takže díky moc, že jsi to sledoval až do konce, díky moc, že tě to baví a doufám, že se vidíme u dalšího videa. Měj se hezky a zatím čau.